Dobrý podvečer, vážení přátelé a kamarádi. No, se vyskytla taková situace, že u báby Šubrový mají penzion, jo, nahoře. Jsou tam lidi a je tam Nautila. Měli venku, elektrikář zkontroloval a ono to furt vyhazuje tam v té krabičce. Prej je musí zavolat instalatéra. Jo, takže my tam jedeme, ale zbytečně, protože to je elektrikářka. Elektrikáře na to musí být, elektrikář. Ale zájem tam, aby neřekli, že jsme se na ně vyprdli. Tě podle mě by musela být někde prasklá trubka, aby nautila, jako tekla furt, napínala. Ale ono to je plná pojistka, vyhodí. To chce elektrikáře, elektrikář tam byl a říká, že je všechno v pořádku, tak nevím. Tam má lidi, teď tam mají přijet další a teďka jim teče voda. On to musí nahazovat. No. Tak tam zajedeme. Když se zavolám jemu kamarádovi a co s tím může být. Musela týct trubka nebo někde. A... Tak jen pro kolegu. Paní. Teď měl opravdu záchod, no ale majitel se to a hraje, že se musí platit sami, no ale je to. A prý tam paní do splachovače, nalila krtka. Rozežralo těsnění. A kerem, přepínám, plivu. Ten půl hodiny jste ji nabrzděli, nebo tři čtvrtě hodiny. Teďka tam to je dole nabřený, tady u konku. Měl bych to stihnout. Děkuju, kamarádi. Navigace mi žene přes Jeníchov.
s čulem. Vyběchl tady klipem. Tak pošleš jí to na WhatsApp. Normálně prostě ona se na to podívá a řekne ti, jestli to stačí nebo ne. Když ne, no tak tam budu muset jít s tebou. Když jo, tak stačí ty. Ale víš co, ono je lepší radši, když ona to uvidí, ta úřednice. Prostě jí zavolej, řekni, ať ti dá WhatsApp nebo něco, opoď to hezky. Hlavně to razítko a to, a aby to viděla a ona ti řekne. Jo, ahoj lásko moje milovaná. No tak to, a zjistí to zítra, prosím tě, jo, zjistí to zítra, ať pak není pozdě. Zítra tam zavolej, zítra to zjistí. Jo? No a zítra mi řekneš. A když ne, no tak když ti řekne, že to nestačí, no tak tam hold s tebou budu muset jet, no co se dá dělat, co mám dělat, vole, děti, furt do smrti, sami starosti s váma. Vám bude 100, ty vole, a ještě za vás člověk bude lítat jak kokot, vole. No dobře, no lásko, tak jo, tak zítra tam zavolej, ne to zjistí, jo, ráno. Dobrý, tak pá, miluju tě, čau. Čau. Taky, ahoj, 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 ahoj. Ty vole, mě praskne hlava, Franto, ty vole, normálně z těch starostí, jsem normálně v šoku. Jsem blbý. 5 minut seš v pohodě a pak buch a všechno se to sesype, jak domeček z karet, vole. Teče záchod. No. A tam jedu, a to je od rybáře, víš? Tam no, že tam to dělal ten, a teďka nevím, Mořen, Váďa Vašek, no ten rybáře. No já vím, který no. Myslíš, no. On ještě dělá u něj. No. To opravoval, ale to teče. Až jsem tam byl se podívat, a ono to teče mezi záchodem a splachovačem. Kombi Kika, to je starý, ale je to nový model. Je to maximálně rok starý. No a to mi psala Jančíková a říkám, když to neopraví zítra, mi zavolejte a zaplatíte to. No, opravu a to. Ty jsi to opravil, jo? Ne. Když to neopraví, jak mi zavolaj, já to opravím, ale budu to muset zaplatit. No, jasně, jo. No, Jančíková mi teďka píše, že tam do splachovače nalala krtka. Ten krtek všechny těsnění sežral, víš. A když spláchneš, tak to seče podal těch šroubů a... Už je pičo. No a co teda? Teďka mi psala, proč mi volali, no. Asi bude dělat on a zaplatí to. To asi jo. Blbne. Já jsem na
trsí kolečku vydává. Jo. Jak to? Je na to, našel jsem si to naťukal a vedla mi přes chlomek. A jsem si tam naťukal ještě bezličová, protože jsem měl v tobě. A u tebe jsem to tam dal a už mě vede přes Líběchov. Jsem vydělal kule v kárku.
žerky. Na pastu jsem, tam byla voznice plná vody. Tam jsem měl na paječky, viď? Tady tě natekla. Halušku, rychle, tam zajeď. Byla vytečně celá voznice. Opravil, no a takový koupaliště v Jarce. Mm-hmm. A jak jsem tam koupal, čistá voda ze studánky.
esse pato aqui. Dobrý fando, dobrý. Ten tam jel a on umřel. Nepřel tam. Jsi opravdu umřel, nebo je nezvěstnej. Nevím. Krátka někdo vydal číslo mě, že? A říkám, když to vyhazuje, jak to je elektrická. Ne, instalace nevím, mi řekli, že mám zavolat. Kam? Tak mi přede mnou, ale vyčeští.
bydlí ve Mšině. Ale to není Vopicová, někdo. Taky je zamšená prej. Jo.
lado, sim. To bylo samý strom, jenka se tady vlím. Ty vás zachytili stromy, víš? Vodidlo tady neudělaj, protože... Odsadí šubrová vpravo, panoušku. Ano, souhlasím. Co tak má být, jo? Ano. Dobrý. Hele, to je ta, není. To je všema, není. No, nevylet. Takovou dálku, jo? Na procházku, no. No počkej, oni tady zahýbají už, vy. Tady, tady. No, má ještě kousek, to je dobrý, já říkám, ty vole, kou dálku jdou. Člověče. Ty tady ryby, jo, teď? No. Tomhle počasí, jo. A jaký vysoko moc voda. Tak proto asi chytaj, ne? Ryby skáčou nahoře. Pršelo, ne? Hodně, člověče. Hele, a ti není zima tady, kamaráde. A je kouky na mě daleko, hlavně. Ech, bože. No to už se blížíme, no. Blížíme, kamaráde, už tady budem. Už to vidím. Jsou nějaký technici s pivem. Mají pivo, už to mohli spravit dávno, ne? Babci. Ty vole. Tak vážení, jsme tady. Vážení, přátelé. Učíme se, jdeme na bab... Ale přátelé, jsme tady, jdeme se pobavit. Tak, ahoj, začíná.